Takže ta ortéza má vlastně tyhle ty dvě železa, které patří takhle k tomu, aby to bylo všechno spevněné. Ale vlastně, když to utáhnu, tak s tou rukou se moc hýbat nedá, už vůbec ne s tím palcem. Takže jsme to trošku zredukovali a ustřihli jsme vlastně tu část tady u té ruky, aby ta ruka byla pohyblivá, a vyndali to železo u toho palce, abych s tím aspoň trošku mohla hýbat a neměla to ve čtyřech prstech. Ale goly se čtyřma prstama dávat jdou. No tak evidentně teď už jo, jsem zjistila.